Červencová obloha ukrývá tajemství. Tajemství, která mohou změnit naše životy k lepšímu. Pokud jste připraveni odhalit svůj pravý potenciál a prožít měsíc plný vzrušujících příležitostí, pak věnujte pozornost následujícím astrologickým událostem. Hned na začátku měsíce, 2. července, vstupuje Merkur, planeta komunikace, do ohnivého znamení lva. Tato konstelace ve vás probudí vnitřní sílu a sebedůvěru, díky které dokážete oslnit své okolí. Vaše myšlenky a nápady budou přímo jiskřit originalitou a kreativitou. Nebojte se vystoupit z davu a ukázat světu, co ve vás je. Využijte tuto energii k prezentování svých projektů, navazování nových kontaktů a sdílení nových svých vizí. Merkur ve lvu vám dodá odvahu a charisma, kterým nikdo neodolá. O pouhé 4 dny později, 6. července, nás čeká novoluní v citlivém znamení raka. Toto období je jako stvořené pro hlubokou emocionální očistu a sebelásku. Dopřejte si čas jen sami pro sebe. Puste se do meditace nebo si dejte relaxační koupel. Naslouchejte hlasu svého srdce a nechte ho, ať vás vede. Novoluní v raku také přeje novým začátkům v oblasti domova a rodiny. Možná je čas na rekonstrukci bytu, založení rodiny nebo upevnění vztahů s blízkými. Cokoliv, co uděláte pro svůj vnitřní klid a rodinnou pohodu, se vám teď mnohonásobně vrátí. Pokud toužíte po získání nových znalostí a moudrostí, pak si v kalendáři označte datum 8. července. V tento den totiž dochází k harmonickému sextilu mezi Merkurem a Jupiterem, planetou expanze a růstu. Tato konstelace přináší úžasné příležitosti pro osobní rozvoj, studium a učení se novým věcem. Vydejte se na přednášku, zapište se do kurzu nebo sáhněte po inspirativní knize. Merkur s Jupiterem vám otevřou mysl a pomohou najít odpovědi na otázky, které vás už dlouho trápí. Nezapomeňte své nově nabité poznatky sdílet s ostatními. Vaše slova teď budou mít neobyčejnou hloubku a moudrost. Láska a vášeň zaplaví vaše srdce 11. července, kdy se Venuše, bohyně krásy a vztahů, přesouvá do horkokrevného lva. Pokud jste single, připravte se na období flirtování, svádění a dobývání. Vašemu šarmu a sexepílu bude téměř nemožné odolat. Pro zadané je to čas na oživení jiskry ve vztahu a prožití nových romantických dobrodružství. Nechte se unést vášní, ale nezapomínejte také na něhu a laskavost. Venuše ve lvu touží po velkolepých gestech lásky, ale stejně tak ocení i maličkosti, které uděláte pro svého partnera od srdce. Červenec 2024 je zkrátka nabitý jedinečnými astrologickými vlivy, které mají moc transformovat váš život od základů. Ať už toužíte po zlepšení komunikace, posílení sebevědomí, emocionálním uzdravení nebo prohloubení lásky,
hvězdy vám přejí. Stačí se jen naladit na jejich energii a s odvahou vykročit vstříc novým začátkům. Prožijte tento červenec naplno a nechte se unést magií letních konstelací. Den 21. července se zapíše zlatým písmem do historie vašeho života. Venuše, bohyně lásky a harmonie, vytvoří dokonalý sextil s Jupiterem, planetou štěstí a hojnosti. Tato vzácná konstelace přináší požehnání do všech oblastí vztahů. Milostných, přátelských i pracovních. Pokud jste zamilovaní, připravte se na den plný románků, něhy a porozumění. Váš protějšek vás zahrne pozorností a láskou, po které tolik toužíte. Nechte své srdce otevřené a prožijte s partnerem chvíle, na které budete dlouho vzpomínat. Nezadaní mají velkou šanci potkat spřízněnou duši nebo prohloubit vztah s přáteli. Nebojte se vyjít mezi lidi, usmívat se a šířit kolem sebe pozitivní energii. Přitáhnete tím k sobě ty správné lidi, kteří vám budou oporou a inspirací. V pracovní sféře vám Jupiter s Venuší přinesou nové příležitosti a obchodní úspěchy. Vaše kouzlo osobnosti a diplomatické schopnosti otevřou dveře k lukrativním zakázkám a spojenectvím. Nebojte se jednat o lepších podmínkách. Vaše argumenty budou přesvědčivé a neodolatelné. Štěstí a hojnost jsou na dosah ruky. Stačí je jen přijmout s vděčností a s grácií. Stejného dne, kdy se Venuše s Jupiterem spojí v harmonickém tanci, nastává také úplněk v ambiciózním kozorohu. Tato lunace vám připomene, že štěstí a láska jsou krásné, ale bez pevných základů a jasných cílů nemají většinou dlouhého trvání. Využijte proto energii úplňku k zamyšlení nad svými životními prioritami a dlouhodobými plány. Sestavte si seznam kroků, které potřebujete podniknout, abyste dosáhli svých snů. Buďte k sobě zároveň laskaví i přísní. Odměňte se za každý splněný úkol, ale nenechte se rozptýlit marnými kratochvílemi. Kozoroh ocení vaši pracovitost, disciplínu a odhodlání. S jeho podporou dokážete vybudovat stabilní a úspěšnou budoucnost, na kterou budete hrdí. Konec měsíce vám ještě přinese jeden astrologický dárek. 26. července totiž Merkur, planeta komunikace a intelektu, vstupuje do analytické panny. Vaše mysl se stane ostrou jako břitva a detailně přesnou. Využijte tuto bystrost k řešení problémů, které vás dlouho trápily. S Merkurem v paně dokážete rozplést i ty nejsložitější uzly. Zároveň je to ideální čas pro třídění, organizování a plánování. Udělejte si pořádek ve svých myšlenkách, ve svém domově i v pracovních záležitostech. Vytvořte si systém, který vám ušetří čas a energii pro důležitější věci. Merkur v paně ocení vaši pečlivost a smysl pro detail. Jen si dejte pozor na přehnaný perfekcionismus a kritiku. Nikdo není dokonalý, ani vy sami. Červenec 2024 je měsícem, který vám přinese mnoho dárků od vesmíru.
ať už je to láska, štěstí, osobní růst nebo pracovní úspěchy, hvězdy vám prostě přejí. Nechte se vést jejich moudrostí a s odvahou vykročte vstříc novým výzvám. Tento červenec má moc změnit váš život k lepšímu, pokud mu to dovolíte. Užijte si každou letní vteřinu naplno a s radostí. Vždyť být šťastný je to nejcennější, co můžete pro sebe i pro své blízké udělat.